Takže čau lidi, já jsem Tomáš a dneska to bude video za jeden odběratel. Strašně vám děkuju. A nevím, od koho to je, ještě jsem mi neozval. Takže musím udělat kotrmelec popředu na takovýhle tvrdý zemi. To nedám. Tak na to. Jdem na to. Hlava. Au. Takže tohle by bylo všechno a já se s vámi loučím a zatím čau. Ještě jsem vám zapomněl říct, dejte like, odběr, když vám to nelíbí, dejte klidně dislike, já za to zabanuju a to je jedno. Takže to by bylo asi všechno a zatím čusák! Watch!